Nebudeme čekat, když tak dojdu později. Že ahoj, já jsem Tomáš Velecký, jsem tady z Ostravy, pracuji pro společnost Pieto, což je taková velká severská firma, tady máme nějakých 2000 zaměstnanců. A v Tietu pracuji pro Google for Work týmu. To znamená, že my dodáváme služby, Google služby zákazníkům. Kromě toho, že tam programuju, dělám vývojáře vlastně na Javě primárně, potom taky nějaký JavaScript, ať na webu nebo Node.js, ale kvůli tomu, že děláme i nějaký deployment těm zákazníkům, tak jim potřebujeme občas něco opravit a hodně používám taky UpScript. Vy jste tady asi přišli z toho důvodu, že používáte taky UpScript. Doufám, že používáte všichni nějak UpScript, znáte to už nějak. Tak to je super, protože tohle je, řekněme, už takové pokročilejší téma. Když jsem totiž používal UpScript, tak jsem začal taky nějak jako jednoduše, takové ty základy, prostě to jsem našel na netu, prostě přímo v dokumentaci, v tutoriálech, ale po čase jsem narazil na nějaké nedostatky, na nějaké problémy, na nějaké limity, protože UpScript má nějaké omezení. Ono i UpScript se bere jako takový, že to je buď tool na něco, co chci vyřešit strašně rychle, je to prostě jednoduché, je to lepší, jednodušší než makra, a je to navíc postavené na JavaScriptu. Jestli jste dělali někdy s makrama Visual Basic for Applications, jak se vám tam pracovalo s poly. Jako to je, já jsem se k tomu dostal po nějaké době a to bylo prostě strašné, takže jako na UpScript nedám vůbec dopustit, protože práce s poly je úplně bomba. A taky jsem si byl vědom toho, že to je buď na nějaké jednoduché nástroje, na vyřešení něčeho opravdu jednoduchého nebo rychlého. A když už jsem chtěl potřeboval, nebo když jsem potřeboval udělat něco většího nebo složitějšího, tak už jsem radši sáhnul po Javě nebo po nějakém JavaScriptu v Node.js. Takže, ale i tak, jak jsem se pořád zkoušel a hrál si s tím UpScriptem, tak jsem si říkal, proč to ještě neposunout ty hranice někam kousíček dál, protože se mi to furt zdálo málo. A dneska chci mluvit o takových třech věcech, které mě vždycky trápily. Jedna věc je 6-minutový limit na běh UpScriptu. Druhá věc je práce se spreadsheety, protože je to opravdu potřeba někdy optimalizovat, protože už se mi stalo, že jsem zabil celý spreadsheet, že už nešel vůbec jako použít, protože jsem tam rval strašně moc dat a strašně moc změn a už jsem nemohl upravit ani jednu jedinou buňku. A to i po té změně, kdy už spreadsheety zvládají miliony buňek. Takže je potřeba i tohleto optimalizovat, takže to je druhá věc. A třetí věc je volání služeb pomocí OAuth 2, ale služeb, které nejsou v UpScriptu implementovány. Ono Google tam postupně dodává další a další služby, které můžu použít velmi jednoduše. Jestli jste i sledovali nějak vývoj UpScriptu, tak ze začátku tam byly takové jednodušší služby. Byl tam i třeba Gmail nebo Drive, ale dneska máte tyhle ty dvě služby tam dvakrát v UpScriptu. Je tam ještě mezi těmi advanced službami. A to už jsou služby, které víceméně korespondují s nativním Google API. Kolikrát to není ani v tom UpScriptu na těch dokumentačních stránkách jako popsáno, protože se odkazuje na normální, regulární Google API, protože můžete použít nějaké ty parametry a funguje to vlastně úplně stejně. Ale některé služby nejsou implementované, tak dneska bych pověděl i to, jak na ně. Takže pojďme se podívat nejdřív asi na ty, na spreadsheety. Co já tak někdy, běžná věc je ve spreadsheetu, co používám, je funkce up and draw na sheetu jednom. Je to velice jednoduché na použití a strašně to svádí tohleto používat. Protože prochází nějaký cyklus, mám něco vyřešeného, něco vypočítaného, chci si to uložit do spreadsheetu a když používám up and draw, tak se mi právě stávalo to, že jsem ten spreadsheet prostě časem zahltil, když jsem tam časem nahrál miliony řádků nebo nějaký miliony úprav. Proto je lepší externalizovat to ukládání a používat to v externím cyklu. Nejdřív si v UpScriptu ty data vlastně pozbírám klidně stovky údajů a až je mám pozbírané, tak je teprve uložím. A ono vlastně, není to tak velký rozdíl, tady je to jenom jeden řádek a tady se to dá taky napsat jako jedním řádkem. Takže používám to většinou takhle. Jinak pozor, jedna taková věc, tady jednička začíná se dost často, spreadsheety mají řádky číslované od jedničky, ale to asi už jste taky někdy zjistili. Takže to je jedna z takových nejběžnějších činností, které dělám a musel jsem je i takhle optimalizovat, protože někdy vytvářím reporty a
Ty reporty fungují většinou tak, že si z Google Directory natáhnu seznam všech zaměstnanců, které ve firmě máme, a uložím si je. V současné chvíli to je nějakých 15 000 řádků, ale když jsem je ukládal jenom takhle, řádek po řádku, tak se to nestihlo doběhnout za těch 6 minut. Ale jakmile jsem změnil ten styl a začal jsem to ukládat po stovkách naraz, tak to stihnu za 3,5 minuty. Takže tady v tomhle tom jsem v Upscriptu v klidu a hlavně si ho nerozbiju, jak už se mi kolikrát stalo. Takže to je jedna z takových dobrých možná rad, jak si ulehčit práci i do budoucna se spreadsheety. A to bylo jenom takové jednoduché intro, pojďme na něco dalšího. Jak jsem zmínil už ty reporty, tak já dost často si stáhnu nejprve seznam zaměstnanců, uložím si to do spreadsheetu, mám tam 15 000 řádků, ale pak s každým tím zaměstnancem ještě potřebuju nadále nějak pracovat. A jak jsem říkal, já to stihnu za 3,5 minuty, ale už mi zbývají jenom 2,5 a za tu dobu už toho moc nestihnu. Dělali jsme třeba nějaký takový report i pro zákazníka, kdy chtěli, zákazník se rozhodl, my chceme mít v pátky bez meetingu. Zakážou se meetingy, nikdo to nesmí dělat už, ale chtěli si to nějak ověřit a nevěděli jako jak, chtěli mít nějaký report na základě tohle toho udělaný. Takže taky, udělal jsem úplně to samé, co vždycky, stáhnul jsem si seznam zaměstnanců, napsal jsem nějaký skript, který to dělá opakovaně každou neděli, ale potom pro každého zaměstnance jsem mu chtěl projít kalendář, jeho kalendář a podívat se, kolik tam byl událostí, který den. A to jsem zase potřeboval uložit. Abych vás nenapínal, tohle to celé potom trvá, ten skript běží asi 4 hodiny. Ale s Upscriptem máte limit jenom 6 minut. Jak na to, nějaké nápady? Přesně tak. A jak to třeba spouštíte, nebo jak to potom... Nebudu to přece spouštět ručně každých 5 minut. Přesně tak. Tady poukázka na JetBlaze, výborné řešení, přesně takhle to, co ti dělá. Ukážu jenom takovou malou ukázku, jak to vlastně funguje. Už mám předpřipravený nějaký skript. Tady to je seznam tasků, co tam bylo v tom spreadsheetu, to berte jako, že to je nějaký seznam zaměstnanců a že je strašně třeba dlouhý. A co já dělám, já si u těch zaměstnanců mám například ten další sloupec, kdy si označuju, jestli už byl zpracovaný nebo ne. A většinou mám nějakou funkci, třeba create report, kterou právě tím nějakým schedulerem nastavím, že má běžet každý týden. Třeba každou neděli, když už ten týden uběhl a už je to nějaká minulost, takže ty data si můžu stáhnout. Ale jediné, co tady vlastně dělám, je, že nejprve si můžu stáhnout ten čerstvý seznam zaměstnanců a potom vlastně nastavím si nějaký ten trigger, který v tomto případě mám nastavený, že běží každou minutu, ale většinou si ho nastavuju tak, že běží každých 5 minut. Takže jediné, co se vlastně v tu neděli třeba vykoná, je, že se spustí tato první funkce Create Report, stáhne se seznam zaměstnanců a nastaví se nějaká funkce, která má běžet každých 5 minut. A ta funkce se jmenuje třeba v tomto případě proces queue. Jak pak vypadá ta funkce? Co tady dělám? Vlastně nejprve si načtu z toho spreadsheetu úplně všechny data, které tam mám. To zvládne, to je úplně chvilka, i když je 15 000, to je načtené během pár vteřin. A vlastně mám je uložené tady v proměnné data. Přes tu proměnu vlastně iteruju přes celé to pole, přes všechny ty řádky. A jednoduchá věc v tomhle dělám je, že zpracovávám jednoho toho uživatele po druhém a volám nějaké další Google API, například kalendář, a stahuju si ty události. Ale pokaždé, když toho uživatele vlastně zpracuju, tak se podívám, kolik uběhlo času od spuštění skriptu. A vlastně kontroluju, jak dlouho už ten skript běží. A když už ten skript běží třeba nějaké 4 minuty, tak já ukončím ten cyklus a uložím si všechno, vlastně to, co už jsem teďka nazbíral, plus u každého toho řádku si nastavím, vlastně, že už to bylo zpracováno. A tím se ten skript ukončí a za 5 minut se zase rozběhne znovu. On si zase načte všechny ty data, všechny je prochází, ale tady mám podmínku, už to bylo zpracováno, už se toho uživatele nějak zpracoval, už ho můžu ignorovat,
A prostě pokračuju v podstatě tam, kde jsem až skončil. Kde jsem skončil vlastně naposledy. Potom, až mám vlastně zpracuju úplně všechny ty uživatele, tak jediné, co musím udělat, je, že zase odinstaluju ten trigger, který jsem nastavil na začátku. Můžeme si klidně ukázat, jak to funguje. Takže tady mám nějaký seznam uživatelů, ještě žádný nebyl zpracovaný. Místo toho, abych ten report spouštěl nějakým triggerem, teď tady žádný není, tak já to spustím ručně, tu funkci. A funkce doběhla, bylo to jenom rychlovka, nestalo se vlastně nic jiného, než jenom, že se nastavil ten trigger proces queue, který běží v tuhle chvíli teda každou minutu. No a během chvilky bychom měli vidět i nějaké změny, že se nám to tady live změní, jakože už to je zpracováno. Ten první běh, ono to stihne zpracovat, všechno se to změní, ale ten trigger se ještě neodinstaluje, on se odinstaluje až v tom dalším běhu, v té další minutě, kdy zjistí, že vlastně už nemá co zpracovávat. Dáme tomu ještě chviličku. A teď právě skript proběhl, všechno se to změnilo, že už je to zpracováno. Když se podíváme opět, ještě tady ten trigger je nějaký. Já tu funkci proces queue teďka spustím ručně. On vlastně zjistí, že už se nic neděje, tak na konci vlastně jenom vzal a odinstaloval ten trigger, takže už tam zase nic není. Že to je takový tip, jak vlastně můžete zpracovávat i pomocí UpScriptu nějaké delší úlohy, které opravdu trvají déle než těch 6 minut. Dá se to klidně i zkomplikovat, že jakmile doběhne třeba ta jedna úloha, tak místo, aby se ten trigger odinstaloval, tak on se třeba odinstaluje, ale může nainstalovat zase další, protože to budu chtít zase dál zpracovávat. Takže se tohle dá dál navazovat. A toto vlastně samozřejmě můžete kombinovat i s tím prvním typem, který jsem dal, že místo toho, abych zase ukládal ty uživatele nebo ty data, které už mám zpracované nebo načtené, tak místo, abych je ukládal zase postupně, tak radši vzít a uložit je až naraz. Třeba stihnu zpracovat 100 uživatelů, tak uložím prostě všechno, co mám najednou. Mm-hmm. Jo, takhle by se to taky dalo dát, ale já jsem to radši, chtěl jsem mít jistotu, nebo chtěl jsem mít spíš kontrolu nad tím, kdy já to vlastně ukončím, protože někdy se mi načítají data, vlastně já mám načteného toho uživatele, vím, že ho zpracovávám, mezi tím načítám nějaké položky z kalendáře a ty si už ukládám do spreadsheetu někde do jiného sheetu například a v tu chvíli mi to killne. Takže já mám třeba uloženou jenom polovinu události z kalendáře, nebo klidně všechny. Ale zase na druhou stranu už se nestihne třeba zapsat to, že jsem toho uživatele zpracoval. Ale na konci zpracování toho uživatele se napíšu podle toho hotového. Mm-hmm. A když ho teda si to spustí, že jo, a já ho nemám hotového, tak se akorát přepíše tam, kde se to do toho mm-hmm. Ale já si ho můžu označit jako, že ho mám hotového, ale nestihl jsem uložit data z toho kalendáře třeba, jo. Takže zase mám nějakou race condition, nevím, který z nich třeba skončí dřív, jo. Nebo vím v tomhle případě, ale nemám tu jistotu. Jako dá se to takhle udělat, ale může se stát, jako tam, jestli ty data se třeba uloží za pár milisekund, tak jestli to zrovna se kelne ten skript v tu chvíli, tak už mám nějaký problém, jo? Nebo no, můžu to samozřejmě ještě napsat nějakou další logiku, která to bude nějak jinak ověřovat. Ale já jsem zvolil tuhle tu možnost, jo? Takže je to, i tohleto řešení, jako jsem zkoušel, nestalo se mi to, jako že bych měl nějak nekonzistentní data, ale nechtěl jsem to riskovat. No a pak mám asi tu nejsložitější věc, řekl bych. A to je, jak volat vlastně další služby Google, nejenom Google, které nemají v UpScriptu svoji vlastní službu nadefinovanou. Kdysi dávno už jsem se o to pokoušel, ale nechtělo se mi psát strašně moc kódu, abych řešil celý OAuth flow v UpScriptu. Navíc ještě v UpScriptu před možná rokem chyběly callback funkce, abych mohl vlastně ověřit, nebo callback handler, abych mohl ověřit, že vlastně ten uživatel se autentikoval a já jsem dostal vlastně jeho access a refresh tokeny, tak to se mi prostě nechtělo psát. Naštěstí
Naštěstí už existuje knihovna pro UpScript. Najdete ji na GitHubu. Tady máte úplně celý popis toho, jak se to má, nebo jak se to může používat. To tady asi nebudu vykládat a řeknu vám jenom zrychleně, jak vlastně s tím pracuji. Když mám, vlastně tady jsou dva soubory, které si nakopíruju do UpScriptu. Jeden z nich je underscore knihovna a další je OAuth 2 služba. To tady jenom nakopíruju a když potom chci volat nějakou službu, například, jako příklad tady mám uvedený drive službu, a co já musím udělat je vytvořit si nějakou funkci, která mi vrací tu službu definovanou, kterou já potřebuju. Ona totiž, já mám vlastně ty uživatelovi přihlašovací údaje někde uložené, nebo ani je tam nemusím mít, ale jde vlastně o to vytvořit jenom službu, která mi ty uživatele autentikuje. Abych já mohl vlastně za ně volat nějaké API vlastně jejich jménem. Je tady vlastně předefinovaná v tom OAuth 2 skriptu je nějaká třída servis a tu vlastně voláte. Ta zajišťuje veškeré, úplně veškeré volání OAuth flow. Je to hodně transparentní. A pracuje se s tím docela jednoduše. Kdy jediné, co vlastně musím udělat, je napsat si vlastně tady tuto službu. Hodně věcí už je tady předefinovaných. Tuto, nebo tenhle ten kus kódu najdete i na stránce na GitHubu. Ano, je to tady je to popsané. A jediné, co musíte udělat, je nastavit si nějaké client ID a client secret. To je kvůli tomu, abyste vlastně toho uživatele ověřovali. Používali jste někdo už nějak OAuth 2 flow jako nějak jinak třeba než v UpScriptu, protože v UpScript vás od toho víceméně odstíní. Ale nebo v nějaké jiné aplikaci neznáte. No. Záleží prostě, tam jsou OAuth flow, asi tady nebudu celý vysvětlovat, jak funguje. Je tam několik možností, jak to používat. Jedna z možností je používat to jako typickou webovou aplikaci, s kterou se můžete setkat kdekoliv, kdy přijdete na web, přihlásíte se Google účtem a jste vyzváni na to, abyste tu aplikaci autorizovali. To je asi nejběžnější způsob autorizace nebo autentikace uživatele. Další možnost je to samé dělat i na serveru. To se dělá pomocí například certifikátu, ale tady v tomto případě mám naimplementovanou mám webový flow, webovou autorizaci. Odkud vezmete tady tyhle ty údaje? Má někdo tušení, kde získáte client ID, client secret pro vaše nějaké Google služby? Mm-hmm. Existuje Cloud Console, kde můžete spravovat veškeré svoje cloudové projekty a kde můžete spravovat i vlastně tyhle ty přístupy, všechny tyhle ty uživatelské nebo aplikační credentials. Ale UpScript má jednu pěknou featureku. Když vytvoříte UpScript, tenhle ten cloudový projekt se vám vždycky vytvoří i pro ten UpScript. K němu můžete přistoupit přes Resources Advanced Google Services a dole je odkaz Google Developers Console. A to se dostanete přímo na projekt toho UpScriptu. A už jsou tady i předdefinované nějaké credentialy. V tomto případě je to právě ten webový. A odsud můžu skopírovat to client ID a client secret. To se používá k ověřování. Google vás takhle vlastně ověří, že jste to ví, že to je vaše aplikace a že mi může možná uživatel věřit. Mm-hmm. Na drive, z nějaké externí aplikace. Mm-hmm. Takhle se to dá taky použít. Tady v tomhle je dokonce jedna taková dobrá finta. Ty cloudové projekty sami o sobě jsou vlastně taky uživatelské účty, ale nemají žádný user interface. Takže například tenhle ten cloudový projekt má i třeba svůj drive.
Mně se jednou nechtělo implementovat právě nějakou autorizaci a aby tenhle ten skript měl přístup ke mně do driveu, aby mi mohl zpracovat spreadsheet, tak já jsem vzal ten spreadsheet, jsem nasdílel tomuhle tomu účtu. A potom stačilo jenom ověřovat tenhle ten účet, on se jenom přihlásil jako kdyby tenhle účet. Ale dá se ještě udělat, ještě je tam jedna finta a to je, že v UpScriptu, já to teda moc nepoužívám, ale tady jde změnit cloudový projekt někde. Protože se vám může stát, teď ale nevím, kde to je, protože se vám může stát, že máte třeba už nějakou svoji webovou aplikaci, která třeba běží na App Engineu, máte nějaký cloudový projekt, ale chtěli byste třeba z UpScriptu to používat taky. A aby ten UpScript se tvářil pro uživatele jako, pořád jako jedna stejná aplikace, tak vy můžete změnit ten defaultní projekt, který už tady existuje. Ale teď nevím, kde to přesně zrovna je. No. Takže tím, že tady připíšete ty client ID a client secret, tak už máte vlastně v té UpScript aplikaci nějaké přihlašovací údaje, kterýma můžete ověřit vlastně tu aplikaci vůči Google a vlastně uživatel ví, o kterou aplikaci se jedná. Zas na druhou stranu, tady to je typický případ pro webový flow, to znamená, vy můžete publikovat třeba UpScript jako webovou aplikaci, která vyžaduje uživatelovo přihlášení a ten uživatel musí taky autorizovat přístup ke svým datům, k jednotlivým službám. Záleží na tom, kterou aplikaci chcete zrovna vytvářet. Já většinou, když dělám nějaké reporty nebo potřebuju třeba v nějakém mojem UpScriptu, který běží pod mým účtem, potřebuju ty API, ty metody volat úplně jiným účtem, který třeba leží na jiné doméně, ale chci pořád mít ten UpScript u sebe, tak většina těch služeb, co tady je nadefinovaný v tom OAuth 2 skriptu, ona vůbec se ani nepoužije, nezavolá, protože dělám někdy takový trik, že jsem si napsal tady metodu set token a já vlastně vezmu a já jdu na OAuth 2 playground a tam můžete jako kdyby autorizovat tu aplikaci, aniž byste to vlastně museli psát někde ve skriptu. Protože někdy se vám může stát, že opravdu nepotřebujete autorizovat každého uživatele, který přijde na tu stránku, ale opravdu jenom jednorázově, jenom jiný účet. A jak tohle to vlastně funguje? OAuth 2 Playground, to je, kdybyste se chtěli víc zajímat o to, jak funguje autentikace, tak tady si to všechno můžete vyzkoušet. Je to úplně bombastický nástroj a má právě i docela dobrou featureku, že můžete použít vlastní credentialy. Tady totiž to je, ten Playground má vlastně svoje vlastní credentials, kterýma se ověřuje, ale já chci použít opravdu moje, tak tady můžu nakopírovat ty údaje. Tak, vezmu client ID. Dám tam i client secret. Teď to dělám pod stejným účtem sice, ale můžu to klidně dělat pod jiným účtem. Že to třeba někomu jenom pošlu, řeknu mu, tady se autentikuj, tyhle ty client ID, tenhle ten secret a pošli mi potom ty tokeny, a s kterými já potom můžu dále pracovat. Další věc, co se vždycky musí udělat, je ještě nezapomenout tady dát redirect, protože ten OAuth flow vlastně funguje zjednodušeně řečeno tak, že uživatel přijde na webovou stránku a když klikne na přihlásit se, tak je přesměrovaný na Google server a jakmile vlastně uživatel to všechno schválí, tak je přesměrovaný zpátky na nějakou URL a v tomto případě je to taky tady OAuth Playground. Ale aby to bylo bezpečné, tak vy to musíte potvrdit, že to je jako kdyby vaše URL, že je to OK vlastně tam s tím pracovat. A to vlastně jenom přidáte tady v credentials do authorized redirect URIS. Já tady v tomhletom případě používám Drive a mám tady scopy. Kdybyste chtěli víc scopů, například kalendář nebo pokud v případě nějaké firmy, kdy jste i Google Apps reseller, tak by tam mohlo být třeba reseller nějaké API. Takhle to například používáme asi my nejčastěji. Ale pro příklad ukážu jenom ten Drive.
Teď se mě to ptá, jenomže chci, já už jsem tu aplikaci jednou autorizoval, ale teď se mě to ptá, jako, jestli chci teda Drive, který už jsem dělal předtím, ještě se mě to navíc ptá, jestli to autorizuju, aby to mohlo přistupovat offline, když nejsem vlastně já online, takže i bez mé přítomnosti. Co se nakonec stane, jenom ta, když Google vás přesměruje zpátky na, nebo toho uživatele zpátky na aplikaci, na tu vaší aplikaci, tak vy dostanete jenom autorizační kód, a ten vyměníte s Google autorizačními servery za Refresh Access Token. Access Token, ten vám slouží jenom k tomu, ten je platný jenom hodinu a on vám slouží jenom k tomu, abyste vlastně volali to Google API a za hodinu přestane platit. A když ten uživatel není online, tak už se na jeho data nedostanete, dokud zase nebude online. Ale offline přístup znamená, že dostanete i Refresh Token. Ten byste měli používat jenom k tomu, abyste dostali nový access token. Ale to je možná trošku složité, pokud jste s tím nedělali, ale když si to někdy vyzkoušíte párkrát a zkusíte něco naimplementovat, tak to funguje úplně dobře. No a co já jediné potom musím udělat je, si to skopíruju a jenom to tady nastavím. Zavolám se token. A tím jsem v podstatě autorizoval teďka ten upscript. Ono se z toho moc nestalo ani. Jediné, co se vlastně stalo, že ten refresh a access token se uložili do script properties. A kdykoliv já teďka spustím tu aplikaci v upscriptu a použiju tu moji drive service, kterou jsem si vlastně vytvořil, tak ona mě automaticky autorizuje, ona si načte ty properties. Pokud je access token už zastaralý, už je neplatný, tak mi načte nový, takže všechno udělá úplně transparentně za mě. Takže abyste mohli používat služby, které nejsou v AppScriptu zatím naimplementované, tak musíte tady si projít na začátku trošku tímhletím kolečkem. Takže abych to ještě zopakoval v rychlosti, stačí si stáhnout OAuth 2 knihovny a dát si je do skriptu. Potom musíte povolit všechny ty API v Cloud konzoli, abyste tomu projektu vlastně povolili to API, aby vlastně Google servery věděli, že tam můžou vlastně, že ta aplikace může k tomu API přistupovat. Potom buď použijete tenhle ten způsob, který jsem použil já, že jsem předautentikoval jednoho konkrétního uživatele, protože ten skript zrovna poběží jenom jako pod tímhletím uživatelem. Nebo můžete použít další služby tohoto skriptu, toho OAuth 2 skriptu. Ono, k čemu se to ještě dá použít, je, že když vytvoříte například nějaký addon pro spreadsheety nebo pro Google dokumenty a potřebujete volat nějaké API, třeba Twitter API nebo jakékoliv svoje vlastní API, které můžete udělat třeba na cloud endpointech, tak potřebujete, aby ten uživatel vlastně vám schválil, že tam může vlastně na to přistupovat, i když to není služba AppScriptu. Protože vy stejně potřebujete mít to schválení a potřebujete mít ten access token. Na těch servisách, které vlastně to generuje tady, to OAuth 2 Create Service, tak to ono vás vlastně už předautentikuje a vlastně tam jsou ještě i další služby jako Get Authentication URL, kterou můžete použít uživateli. Když k vám na vaší službu, ať je to addon nebo webová stránka v AppScriptu, přijde nějaký uživatel a vy víte, že on je tam poprvé, tak mu dáte, vlastně přesměrujete ho na tu adresu, kterou vám vlastně vygenerovala ta služba. A tím vlastně dojde k té autorizaci a na konci se opět uloží ty access a refresh tokeny. Ale tím, že to je opravdu jenom, chtěl jsem jenom jednoho jediného uživatele konkrétního, tak tohleto kolečko jsem vynechal a udělal jsem to napřímo přes ten OAuth 2 Playground. To je jediný takový rozdíl. No a teď k tomu, jak to vlastně použijete nakonec. Představte si, že máte třeba nějakou funkci, třeba právě to vytváření těch reportů. To může být tato funkce. A co já volám je Get Drive Service, to je to, co jsem si naimplementoval já sám. Tady tato funkce. To musíte udělat pokaždé, když používáte nějakou službu. A tato služba má metodu has access. Ona vrátí jen true nebo false, pokud je ten uživatel autorizovaný nebo není. Ten uživatel tu aplikaci třeba mohl autorizovat kdysi dávno, ale taky ve svém nastavení účtu ji mohl odmítnout. Ale o tom vy se nedozvíte, dokud to nepoužijete. Když zavoláte tu has access, co se taky stane, je, že se načtou na pozadí ty properties toho uživatele ze script properties nebo z user properties
A zároveň se ověří, jestli je ještě pořád platný ten refresh token. Pokud není, tak automaticky to všechno za vás udělá. No a pak následuje, že vlastně tím, že máte tu službu už autentikovanou, máte vlastně i validní tokeny, tak bohužel musíte si zase pohrát s tím, že si vytvoříte opět nějaké třídy a nějaké prototypy a metody, abyste si to mohli jednoduše volat, anebo můžete volat přímo přes nějakou URL. A přesně takový příklad tady pro vás taky mám. Volám nějaké libovolné API, třeba výpis seznamu souboru z driveu. Ono tenhle ten příklad, to je jenom zjednodušený příklad, protože tahle ta služba už tam existuje, vypsat soubory uživatele. Ale vlastně vy, když budete chtít vypsat soubory nebo zavolat nějaké API právě tímhletím způsobem, které třeba není implementované, tak stačí jenom se podívat třeba na Drive API, jak vypadá přímo ta URL adresa, protože když máte už nějaké klientské knihovny, tak většinou už ani ty URL adresy nevidíte, ani jak to vlastně funguje, jak se volá to REST API. Ale stačí se jenom podívat jednoduše do dokumentace, na list metodu a vidím, že to je jenom jednoduchá GET přes a tohle je vlastně ta URL. Nemá dokonce ani žádné parametry, protože automaticky to platí na toho autentikovaného uživatele. Ale ty záleží na restové službě. Některé restové služby to zase mají nějak jinak, takže někdy tam můžou být nějaké parametry, ale to zase není taky problém vytvořit. Takže natvrdo tady mám tuhle tu URL, takže klidně to API jsem si mohl napsat, napojmenovat list all user files. A jak vy se vlastně autentikujete, ale vůči Google? Jo, kdybyste zavolali jenom tuhle tu URL, tak toho se moc nestane, jako to je, vám to vrátí unauthorized. Prostě problém. V takovém případě stačí opravdu jenom do requestu přidat hlavičky. A v tomto případě hlavička je authorization, pak je tam hodnota bearer s mezerou a pak následuje ten access token. Vlastně je to ten access token, který vidíte tady. A to, když se tam vloží a zavoláte tu službu, tak vlastně dostanete ten výsledek, který potřebujete a je to autorizované za toho uživatele. Můžeme to zkusit, jestli to teda funguje, jestli jsem to nerozbil nějak. Musí se tady nastavovat metoda, to znamená, jestli je to post nebo get? Defaultně je tady get, ale dá se to tam nastavit. Mhm. Resource service, not defined. Aha. Tak, to jenom trošku upravíme. Tak, druhý pokus. A všechno proběhlo. A v logu mám seznam svých souborů na driveu. Samozřejmě jsem to mohl použít i jinak a stačilo napsat jenom drive up a tady bude get files. Dostanete file iterator a můžete zase pokračovat, ale tohle je jenom samozřejmě ukázka k tomu, jak by to mělo, jak se to dá použít, když nějaká služba není v AppScriptu naimplementovaná. A ono jich pořád přibývá, já jsem i sám překvapený, protože už jsem jednou napsal třeba nějakou službu a přesně tímhletím stylem, ale měsíc na to už existovala, takže už jsem nemusel. Když se podíváte do referencí, tak tady je seznam všech těch služeb, to určitě znáte, pokud jste dělali s AppScriptem, a pak tady je seznam nějakých těch pokročilých služeb. A tady můžete možná vidět, jak jsem i na začátku zmiňoval, že existuje nějaká Drive služba, která funguje trošku jinak, než když máme tady tuhletu drive službu, která víc koresponduje s tím reálným API, které se používá víceméně stejně. No a to je za mě vše, nějaké tipy, co jsem si takhle pro vás připravil.
Takže doufám, že se vám někdy budou hodit v budoucnu, že zase posunete třeba ten UpScript, když ho už nějak používáte, zase o kousíček dál, abyste ho mohli ještě využít víc, abyste nemuseli psát velké aplikace šílené, jenom kvůli nějaké jednoduché věci. Takže snad se vám to někdy bude hodit a pokud máte ještě nějaké dotazy ke mně, klidně se ptejte. Může to být klidně nějaké mimo nějaké téma, třeba okolo UpScriptu. Pracuji s UpScriptem docela dost, tak snad vám budu moct nějak poradit. Mm-hmm. No, tady tenhle workshop nebo přednáška měla být spíš jako trošku pro pokročilejší uživatele, ale klidně to zmíním. UpScript to je něco jako, já tomu říkám makra na steroidech, že hodně to je podobné makrům, které znáte třeba z Microsoft Office produktů, ale tam je Office produkty prostě, nebo ten VBAčko má strašně spoustu nevýhod. Blbě se v tom píše, kód je strašně dlouhý, pracuje se strašně špatně s poli a musíte mít zapnutý počítač, když chcete vlastně spouštět makra. Kdežto tady UpScript je v JavaScriptu, není to VBAčko, takže JavaScript, mnohem lépe se s tím pracuje. Běží to v cloudu, nemusí mít zapnutý počítač, můžu tam mít právě triggery, já jsem tady na začátku zmiňoval i nějaké triggery, takže můžu třeba každou neděli v jednu v noci něco spouštět a nemusím to mít zapnuté. Takže dá se to použít v tomhletom, je to taky, a UpScript je taky takový nástroj na nějaké řešení, když mám nějaký problém a potřebuji vymazat nějaké data třeba nějakému uživateli, nebo sám sobě, nebo dobrá věc, je docela někdy se ztrácí soubory na driveu, virtuálně. Jestli jste pracovali někdy se sdílenými složky s více lidmi, vy jste vlastně nějakého souboru ve sdílené složce a někdo jim to vymaže, ten soubor, tak on ho nevymaže, on ho jenom odstraní z té sdílené složky, ale vy u sebe na driveu ho nenajdete, že byste procházeli přes složky. On je totiž uložený mimo jakoukoliv jako složkovou strukturu, protože na driveu vlastně každý soubor má nějakého rodiče a může jich mít nula i několik. A jak potom takový soubor najít, jako to je docela komplikace. Protože ještě dobré to je se spreadsheety anebo z Google dokumenty, kde vy, když znáte název toho souboru, tak ho můžete vyhledat a otevřít. Ale neproklikáte se k němu nikde. A když už ho otevřete, tak v dokumentech je možnost přesunout do nějaké složky. Takže tam to můžu jako kdyby takhle opravit. A když se mi tohle to stane s obrázkem, tak já už ho jako kdyby zpátky nedám. Nemám jako žádný editor, který by uměl to přesunout do nějaké složky. Tak nějak takovýmhle UpScriptem můžu vlastně projít celou svoji strukturu na disku a najít ty soubory, které nemají žádného rodiče. A takhle to můžu třeba opravit. Nebo já často takhle třeba v práci generuju třeba reporty pro zákazníky, aby viděli, kolik mají uživatelských účtů, jak jim to tam přibývá každý týden a tak dále. Tak místo toho, abych na to psal nějakou aplikaci, napíšu to pod super administrátorem, který má přístup úplně všude, vygeneruju report, který je nazdílený automaticky všem. Dají se s tím dělat někdy srandy. Třeba když já jsem se učil právě pracovat s drivem, tak jsem kolegovi zaplnil celý drive. Prostě jsem si vygeneroval 10-megový soubor, nahral ho na drive a skriptem jsem ho jenom kopíroval a sdílel mu to a předával vlastnictví, takže jemu to ukazovalo z kapacity driveu. A on si toho nevšiml. Jenom si tak postesklo, říká, To má ten Google tak blbě implementované, jako měli by posílat nějaké notifikace, aspoň, že mi někdo předal vlastnictví. A týden na to Google tohleto službu uvolnil. On si tak jako radoval z toho, já jsem se mu vysmál za to, že teďka bude mít plný drive a ještě za každý soubor dostane e-mail. Takže my takhle jako, takový tak zákeřně, tak trošku učíme na tom, jak s tímhletím pracovat. Jinak dají se na tom třeba dělat i webové stránky. Jednou jsem třeba, vy můžete publikovat nějaký skript jako webovou stránku a funguje to jako takový zjednodušený backend. Ještě jedna možná taková důležitá výhoda UpScriptu je, že nemusíte se drbat s nějakou autorizací uživatele. Tady je to všechno velmi jednoduché. Ten, kdo na ten skript přijde, tak vy máte možnost buď to nastavit, že skript se vždycky spouští pod tím uživatelem, který to vytvořil, ten skript, a nebo pod tím uživatelem, který na tu stránku nebo na ten skript přistupuje. A všechno ostatní za vás zařídí prostě UpScript platforma. Takže právě je to i v tomhletom jednodušší, že nemusím sestavovat šílené, nahrávat nebo spouštět šílené knihovny, které se mi starají o autorizaci, prostě rovnou na co můžu začít pracovat.
Máš tě nějaký dotaz? Tam jsou dobré tutoriály. Ta jedna dokumentace, ona má několik částí, ona nedávno se změnily ty dokumentace, jsou víc v materiál designu. A tady má, když už jako znáte, jak ta služba funguje, tak už stačí jenom referenční manuál, ale když se podíváte do guides například, tak tady je toho spousta. Jo. To jsou nějaké 5-minutové tutoriály. Hodně dobré je se podívat. Většinou tady někde bývají i nějaké články. Jo, best practices, tady to vidím. Ale tím, že jsme taky v cloudovém světě, tak to, co platilo minulý týden, nemusí už platit dneska. Tak hodně, hodně doporučuji sledovat support, tady to bude. Tady jsou i release notes. Někde tady. Takže hodně dobré je sledovat i tohleto. Já jsem nedávno zahlídl, tak jsem implementoval svoji vlastní nějakou malou knihovnu v JavaScriptu, abych něco udělal. A za 2 měsíce jsem přišel a bylo tady novinka, prostě, že to tam dali. Prostě a je to. Ale zase je vidět, že jako ten JavaScript se vyvíjí i tím směrem, tak jak to uživatelé vlastně potřebují. Jinak můžu uvést třeba takový příklad, co se mi povedlo s JavaScriptem udělat, je... Zkoušel jsem dělat demo pro jednu severskou banku, jak by mohli změnit svůj přístup k zákazníkům, takový víc internetový, jo? Ne, že chodím na pobočku nebo jenom telefonuju. Prostě proč bych nemohl přijít na stránku banky, tam bude tlačítko jako zavolat bankéřovi, někdo to někde jako zvedne, prostě a je to Hangout, videohovor, ale ten bankéř, on tam může mít aplikaci, Hangout aplikaci, která něco dělá, tak jsem zkoušel udělat demo, které vlastně vypočítává splátky hypotéky. Dneska, když jdete na nějakou online banku se podívat, tak tam máte jenom jednoduché nějaké slidery nebo jednoduchý formulář, ale víceméně vám to na konci vyplivne, kolik budete platit měsíčně a kolik celkem přeplatíte třeba. Ale já jsem chtěl mít i měsíční jako kdyby rozpočet a chtěl jsem vědět, kolik jde na úmor, na splácení dluhu a kolik jde na splácení úroku. Tak jsem dělal takovou aplikaci, že Hangout aplikaci, ve které bylo jenom jednoduchý nějaký JavaScript, který zobrazil formulář. A vy byste si vlastně tomu bankéřovi třeba kdyby zavolali, řekli jste mu, chci si koupit barák za 2 miliony, chci to splácet 15 let, on to naťuká do formuláře a ten formulář, co udělá, je, že pošle request na JavaScript, který je publikovaný jako webová aplikace. Takové mini API jsem si tam jako kdyby udělal. A pošle se v tom requestu e-mailová adresa uživatele, vlastně ty základní údaje jako zapůjčená částka a další údaj, kolik, nebo jak dlouho chci splácet a jaký je vlastně úrok. Na zpátky se mi vrátil jenom odkaz na spreadsheet. A ten JavaScript vlastně na pozadí, co on udělal, byl, vytvořil spreadsheet, zapsal tam nějakou hlavičku a pak tam začal generovat ty řádky těch jednotlivých splátek, jak vlastně vypadají. A ještě na konci to tomu uživateli nasdílal, ten spreadsheet. Takže vlastně já jenom zavolám bankéřovi a hnedka mám dokonce i spreadsheet, jo, který můžu nějak používat, žádné tuny papíru, kdy mi bankéř něco, sedím tam s ním chvilku, on něco ťuká do počítače a pak řekne jo, minutku a za 5 minut přijde a má vytištěný stok papíru, jako s tím mi stačí spreadsheet. Takže i třeba k tomu se to dá použít. Dokonce jsem viděl i single page aplikaci, která je udělána jenom na driveu. Nevím, jestli znáte tenhle ten trik. Když publikujete nějakou složku na driveu, tak ona může vlastně fungovat jako jednoduchý statický server. Slyšeli jste o tom někdo už? Zkoušeli jste? Já udělám nějaký experiment teda. Vytvoříme. Mhm.
vytvořím nějaký jednoduchý index HTML. A ještě, že to začal ty? Takže mám nějaký statický soubor. Ten teďka nahraju do driveu, do té složky. Tu složku publikuju úplně zcela veřejně. No a pak existuje speciální doména Google Drive. .com a myslím, že parametr je host. A za hostem následuje ID té složky. A máte ten soubor, ten index HTML, který jsem tam vlastně nahrál. Jak byste to udělali klidně u sebe na lokálním počítači nebo klidně na Apache nebo kdekoliv, když děláte nějaké webové stránky, tak takhle můžete použít i Drive jako vlastně statický hosting. A když tam narvete nějaké javascriptové knihovny, tak pak klidně můžete volat právě i to nějaké API, které vytvoříte například v JavaScriptu. Ale to je většinou je to jako na, tak možná na hraní, anebo na něco hodně jednoduchého, protože manažování toho kódu potom už může být třeba složitější. A možná ještě jeden takový bonusový tip, když pracujete s JavaScriptem, rozdělujte si to všechno do souboru. Já dost často používám UpScript jako webovou stránku, kdy opravdu mám jeden soubor, který je opravdu jenom HTML kód, nějaký layout, jak to má vlastně vypadat, nebo nějaké data vevnitř. A zvlášť mám JavaScript a zvlášť mám kaskádové styly. A pak je dohromady jenom linkuju, jako když používám nějaké HTML templatey. Takže chce se ještě někdo něco zeptat? Bylo nějak spárované s tím hangoutem, které na tom hangoutu ne. A cez něho bych som dokázal ovládat, kdo je stíšený, jako video zobrazit a podobně. Ale mimo přímo hangout, jo? Ano. No, to myslím nejde. To bohužel musí být v tom hangoutu vždycky nějaká aplikace takovýmhle stylem. Jako ono, ten hangout, on přímo sám o sobě nemá moc nějakých API zvenku. Už jsem se na to ptal, protože hodilo by se to i my, i třeba jako našim zákazníkům, protože pravděpodobně jako programátoři znáte Slack a tahle ta funkcionalita by se mi líbila, kdyby byla i v Hangoutu. Takhle musím mít jako kdyby dva různé, řekněme, klienty. Ale co se dá třeba udělat s Hangoutem, to jsem ještě přímo neskoušel, ale někdo právě udělal něco jako ve firmě můžete mít nějaký service desk, nebo jak jsem teďka zmiňoval, i toho bankéře. Protože normálně z Hangoutu, když voláte, můžete mít to Hangout tlačítko zavolat někomu, ale tam je konkrétní uživatel, konkrétní osoba. Ale vy chcete mít nějaké generické Hangout tlačítko, na které když kliknete, tak to zavoláte osobě, která je zrovna volná. A to jsem přímo neimplementoval, četl jsem nějaký tutoriál, kdy někdo tohleto zkoušel, měl svoji vlastní webovou aplikaci, kde lidi mohli volat třeba do banky nebo na service desk, tam se načetly Hangout knihovny, na pozadí se vytvořil Hangout a když už se vytvořil ten Hangout někde v nějakém neviditelném iframeu, tak existovala i ta Hangout URL. A normálním JavaScriptem jenom do nějaké databáze na serveru se poslala ta URL a ti bankéři nebo ti zaměstnanci nějakého service desku nebo helpdesku mají nějaké taky svoje cloud centrum, nějakou aplikaci, tak tomu, kde je volný, tak tomu se vlastně jako kdyby ukázala ta URL a on jenom na ní klikl a připojil se do stejného hovoru jako ten uživatel. A to je jediné, jako co jsem zatím objevil, jak se dá takhle nějak trošku jako jinak pracovat s Hangoutem. Ještě někdo nějaký dotaz? UpScript nebo možná i nějaké Google API? Nebo případně, pokud byste někdy chtěli slyšet víc třeba o UpScriptu, je tady asi jenom pár lidí, kteří už nějak zkoušeli UpScript nebo kteří to znají, tak já se chystám v rámci, ve spolupráci tady s GDG Ostrava, už jsem dělal nějaké přednášky a chci s tom i pokračovat, takže budou i další. Takže pokud jste tady někde z okolí, tak sledujte GDG a stavte se někdy. Tak jo, děkuju všem za pozornost a my se někdy uvidíme.